Vítejte zpátky a dnes po celkem krátké době se podíváme na nový server, který byl otevřený. Nebyl otevřený teď v tuto hodinu, samozřejmě už to asi tak 2-3 dny, ale je docela důležité asi tady se podívat, protože byly samozřejmě přidány i dungeony, které mají být asi zřejmě pouze na tento server, což je zajímavé. Co teda jsem zjistil, co je nově hodně špatné, tak nově z nějakého nepochopitelného důvodu nemůžete zobrazit mapu dungeonu, což mě docela neskutečně vadí. Jako, oni vždycky se štvou do takových věcí, které já nevím proč prostě. Já ani nevím, jak jsem měl kdysi uspořádané ty kouzla, takže asi takhle. Já už jsem fakt dlouho neexpil nic. Ani jsem v podstatě nebyl na dopku pořádně. Dalo by se říct, že veškerý, no ne, no spoustu času, které prostě věnuju té hře, tak je už čistě jenom, když chci natočit video, což jasně je docela smutné samo o sobě, ale hey, whatever. A jasně, takže samozřejmě nemělo by se dát přetahovat archivem nic. Krom asi vylepšováku, jako kdysi to bylo. Proč byste nemohli přetáhnout vylepšovák asi. Myslím si, že vylepšováky půjdou. No. Expedit jde docela dobře. Ale to bude možná kvůli toho, že mám 300 nasazenou. Z nějakého důvodu. Jinak samozřejmě bych tady skejsnul na půl hodiny. Ale hej, proč ne? A hned si zruším ten titul, protože se mi nelíbí. No a měli bychom se podívat, zda teda, tady jsou ty dungeony, to mě jako docela zajímá. A samozřejmě, to bych si čokoládu dávat neměl správně, protože ještě čokoládu mám, to za prvé. A za druhé mě budou čokošky chodit každý 9. level, takže level 9, level 19, level 29 a teda. Takže zbytečné čokolády vlastně vůbec teď řešit. Jako jasně, že je to dobrá věc, ale zbytečně bych se připravil o všechny ty čokolády jako budoucí, že jo, tak proč bych to sakra dělal. Takže fakt mě to zajímá, protože mají být přidané 3 dungeony. Ty dungeony mají být Arahur, Narvaši a samozřejmě nový dungeon, nějaké ďábelské doupě nebo něco takového. Což hej, mě docela zajímá, jestli přidali něco do téhle hry. Co mi přijde jako omezující, takže to nemá být pro všechny ostatní servery, jenom pro tento. Takže je to takové, je to přesně prostě, aby nalákali ty lidi na ten nový server, protože tehdy to bylo, že jim to nikdo nechtěl pak hrát z důvodu, že prostě proč. To je jako, jo, budou se tam víc jako pořádat eventy. Měl to být event server, ale nějak se to minulo účinkem, takže to bylo maličko zbytečné, jo. Maličko hodně. Takže mi přijde jako dobře, tak teď tam dáme fyzicky prostě něco jiného, něco special, něco, co prostě na ostatních serverech nebude. Jenomže teď si říkám, OK, dobře. A co tam má být? Mají tam padat skinovky. Když si teď převrátíte očima, aha. No tak a proč teda nechodí ten ledový dungeon na skinovky? No, protože ledový dungeon je maličko zničený. Není zničený jako předtím, že by tam jako nebyl, neexistoval.
a je zničený tak, že je to PvP dungeon nově, takže vy si to musíte vytřískat jako i mezi ostatníma hráčema. Což, hej, někomu může přijít dobrý nápad, já osobně říkám, že je to pěkně na hovno, protože ten dokument, ten slabší, si může doslova koupit kdokoliv. A spoustu lidí bude chtít jít ty slabší dungeony, protože přece jenom nemají buď max level, anebo jim to přijde zbytečné tlouct prostě půl hodiny ten vysoký, máte mnohem rychlejší zabít ten malý level, že jo. Ale říkám si, OK, dobře, dobře, budíš, jo. Bude to PvP dungeon, budíš, budou tam teda chodit lidi nějaké pozdější hodiny, aby teda si vytřískali skinovku. A teda ty dungeony na tom novém serveru Arahura Narvaši budou teda padat. Budou teda tam padat ty skinovky a nebudete v podstatě muset kvůli nich PvPčkovat, jo. Ale jako budete jenom prostě do toho dungeonu chodit nového, jenom kvůli toho, že jsou tam jako nové skinovky, jako v nové skinovky jinak a prostě staré skinovky, ale myslím jako ty PvP skiny, vůbec tady třeba Rek'Ames nebo nějaké takové věci, budete tam chodit kvůli toho, nevím, nevím, fakt nevidím v tom extra potenciál, až na ten poslední dungeon, který je teda, aha, no to je další věc, co mě sere. Až teda na ten poslední dungeon, který má být úplně nový a absolutně nevím, co tam padá, co se tam děje. A má být opravdu jako nový. Nový jakožto nový. A nevím, co vám k tomu mám jako říct. Jako, to nový dungeon. Takové, tak jako dobrý, jo. Čas rozhodnutí. To je asi jedno. Já fakt nevím, jestli. Já můžu ale psát do Allchatu až od. Jasně. Tady nic není, klasicky. Tady nic taky nebude, klasicky, no jistě. No, vybrám. Tak co si vybrat? Jako můžu zkusit Valo, asi moje podání Valoriano jste moc neviděli. I když já jsem točil celou sérii z Vala. Celou příběhovou sérii z Vala. Jste asi viděli dost mého Valoriano, no whatever. A co se týče všech postav jako takto PvPčkovacích, tak já jsem točil z Vala hodně. Nevím, je to takové rozpolcené. Tak teď teda, samozřejmě, že už to jsou 40. level, jak jinak. A teď teda tady, věčného ledu, Arahur, Narvaši, Diablo vodou pije. OK. Já bych se chtěl podívat do toho Diablova doupěte. Ne, že to budu dávat, samozřejmě, že ne, ale potřebuji 300 stříbra a hned. Samozřejmě bych se chtěl podívat do Arahuru a samozřejmě bych se chtěl podívat i do Narvaši. Co mě naštvalo, tak je fakt, že tak je prostý fakt, že kolik stojí desítka, málo, ne? Jeden stříbrný. Kolik stojí zbraň? Zbraň. No, na to nemám. OK, tak. Ale té desítce bych mohl nahrát něco. Desátý levo. Aha, tu je doslova ten tajňák. Ah, OK. Kdybych to náhodou posral, tak. Jako můžu jít do mírové, ale tam nebudu dostávat takové expy. Samozřejmě teď, když jsem jenom level 11, tak mě docela budou brát a docela mi natřepou jako kožích, ale takže tu nebude. A tak není ten server tak obsazený, jak jsem si teda upřímně myslel. Myslel jsem si, že to bude teda. Au. Tak to.
Nemám tady svoje věci, takže pochopitelně to bude asi trošku horší. Jo, tak se kdysi hrávalo, no. Bez ničeho. Museli jste si něco vyfarmit. Tak padá mi 500 expů, takže bych tady docela jako kroužil a nechal si regenerovat ty životy. Jaké bronzy z toho jsou? Není mana ani. Jistě, že není mana. Moc jim neberu, upřímně. Myslím, že oni mě ještě vždycky můžou hitnout na dálku. Shit. OK, tak půjdu do propasti, no a první sejmu ty gnoly tady. Ti berou ale taky. Já bych potřeboval aspoň jednu hadru. Fakt aspoň jednu hadru, abych mohl trošičku něco. Samozřejmě mě taky naštvalo, že odstranili staré dopisy, takže já jsem si je grindil jak blbec, prostě jsem skupoval je od hráčů, co je měli v inventáři. A pak prostě zjistíme čekaně, že a mi to změní na nějaké talířky, vole. To mi taky přijde jako trošku. Prostě pro lidi, co sbírali tyhle věci, což asi nikdo nebyl stejně kromě. A tak pár lidí by se našlo. Kdo prostě má ty staré bylinky a staré ptákoviny, tak prostě to určitě zamrzí, protože máte doslova talíř zlatý, jo. Máte talíř. Nevím, který zrovna dopis se změnil na talíř. Myslím, že jeden je talíř, druhá je nějaká taková červená látka. Nevím, jak to všechno je, ale je to změněné, tak aby vás to asi nelákalo na těch starých účtech chtít si zajít ten dungeon, že jo? Což samozřejmě nemůžete, já jsem to zkoušel s tím talířem a nepustilo mě to s tím talířem do toho portu, no, takže. Samozřejmě jsem neskusil toho kněze, no, to jsem možná měl. Řekni si, se chodilo přes kněze, ne přes portál, protože žádný portál tam nebyl, že jo. A i všechny destinace se řeší portálem, samozřejmě, takže. Ten jsem vyzkoušel a zlatý talíř fakt nefungoval. Já bych se podívat tady. Mám zatím jako 20 bronzů, což 20 stříbra, což je jako nic. Samozřejmě hned po tom, co zkusím ten dopis, tak to můžu automaticky vyhodit. Ale hej, chtěl jsem vám ten dungeon ukázat, kde fakt nebudu tady expit 130, abych. Nebo kolik to byla, 95? No, není zas tak hrozné, no. Ale pořád by se hodil aspoň exp event, aby jste tu nemuseli trávit fakt jako tunu dní, jenom abych vám ukázal jeden dungeon, jo. To mi přijde malinko ujeté, jo. Protože jsem dost skeptický k tomu serveru, jo, protože v podstatě všechny ostatní servery poničili kvůli toho, jo. NPCčka mají debilní názvy nad sebou, nemůžete to zrušit samozřejmě. V dungeonu nemůžete otevřít mapu, nechápu proč, když prostě máte pracovat s těma novýma serverama, že jo. Nope. Prostě v klasickém dungeonu na Xadre nebo Lapáku neotevřete si mapu dungeonu. Pošty musíte vybírat ve městě. Jako dobře, vím, že jako to bylo zesnadněné a mohli jste otevírat poštu všude a že kdysi to tak nebylo, že kdysi jste museli do toho města, teď musíte znovu do města, takže což teď bude neskutečně omezující pro hráče, kteří zase třeba chcou si zajít ten dungeon nebo prostě jsou kdekoliv jinde. Prostě na mapě dobývací nebo kdekoliv, tak vy prostě musíte jít najednou do toho města zase.
A všechno se neskutečně prodlouží teď a zbytečně úplně, jo. A samozřejmě některé itemy se pokašlaly, protože mají jiné ikonky a šperky jsou úplně podělané, protože ty šperky se vám změnily ty tajuplné na truhličky, že vy doslova nevíte, jaký šperk vám padne. Vy to nevíte. No proč to nevíte? No protože tam není napsané, jaké to je ta truhlička má staty. Vy to nevíte prostě. To je pěkně na nic. To mi musíte jako dát za pravdu, že aby vy jste si hlídali, co vám to vlastně ten prstýnek přidává, nebo ten jakýkoliv šperk, na uška prstýnek, nebo na hrdelník. Je docela dost omezující, protože vy potřebujete vědět, když vám to dropne, co to je, že jo? Abyste po případě něco s tím dělali, že jo? Což, hej, nemůžete, protože jste omezení. Musíte prostě první si to nasadit a pak můžete s tím něco dělat. Takže, nevím, přijde mi to strašně takové blbé teď. Fakt jako, nevím, proč tohle udělali. A taktéž ten dungeon, že můžete zajít jenom tady, na tomhle serveru. A to ještě nevíte, co tu bude padat. Doslova na tenhle server nic nepřevedete a nepřevedete nic zpátky. Takže pokud tady fakt z toho dungeonu nebudou padat, já nevím, 28 věci, tak jaký bude váš reálný důvod jako chodit tady na tento server? Jste se jenom podívali do toho dungeonu? To můžu zkusit udělat já teď, že jo? Já fakt zkusím si vydělat těch pár stříbra a zajít se tam mrknout. Což, hej, bude to stát za hovno, protože budu chcípat, ale jako moje zvědavost je větší, bohužel, než to, že umřu. Takže budu to muset jako obětovat takto rychle, ať prostě vidíme ten nový dungeon, protože Arahur asi a Narvaši, když tak si můžete dogooglit ty lidi, co prostě neznají. A tolik peněz asi nevydělám tak rychle. Jo, samozřejmě, že to nemůžu. No, samozřejmě, že to nemůžu vybrat. A měl bych odevzdat tenhle ten úkol. To. A kdybych si nakoupit. Když to prodám, tak bych mohl mít na nějaké základní věci. Už řeší oběhnuté dungeony 69-79, jo. Wow. To je nice. Ohohoho. Tak to je hodně pěkný. Mě zajímalo, jaké mají levely. Jen tak jako for fun, jako mě to zajímá čistě statistika. Čistě jen tak for fun by mě to docela zajímalo. A já asi typuju, že za ty... Žádného tryhardu. Jo, to asi odpovídá. Kdyby fakt jako hráli úplně šíleně, tak max, co by asi tak mohli, tak typuju nějakou devadesátku dát. Že by někdo mohl mít devadesátku, si myslím, v této době. Ale to fakt by musel jet jako hodně. Hodně. Čtyřicet čtverka. Zajímavé. Tady už někdo samozřejmě ve full efektu. Ale ještě ne full, ale jo, dost dobrý. 56. Jo, lidi hrajou. Nečekaně. A tak jo, není tu takový nápor, jako byl na Kalinoru. To určitě není. To musím se přiznat, že jsem čekal trošičku asi víc hráčů. Samozřejmě na druhou stranu zase to je 2 dny nebo 3 dny od toho, co ten jako začal, takže samozřejmě, že tam bude nějaký úbytek. To nebude jako včelí královna. Vyberu batušky. Jo, ještě dok 10. Fakt jsem nemusel teda nějak hrotit to kupování. Já už
Já už bohužel jsem neexpil, no. Moc jako postavy, takže to na mě projevilo. A tak jo, už mám 100 stříbra, mám vlastně třetinu na ten dokument. Samozřejmě půjdu do té devadesátky, do toho nižšího, ale i tak 95 bude dost brutální na mě, nebudu lhát. Já bych si měl koupit vůbec věci. Zkusit koupit luk, protože je levnější. Takový strašný držgrešlák, to je hrozné. A tady to nestojí tolik. Tak vezmu, tak to není zase tak hrozné. Fyzická. No, to není zase tak velký rozdíl, upřímně. Fakt není. Takže asi si vezmu toto. Na tu chvilku, na poběhání to stačí. Samozřejmě teď si řeknete, a ty jsi utratil všechny ty peníze, které si měl údajně na ten dungeon. No, jako jo, no. Jo, máte pravdu. Jako jo, no. Ale jo, to bych si měl relativně vydělat rychle zpátky. Doufejme. Abych se podíval do toho dungeonu. Takže. Tak jo. Vydělal jsem si dostatečné peníze. Konečně. A doufám, že mi to tam teda pustí, že ty levely jsou jenom jako orientační. A pozvali mě do klanu mezi tím. Jsem zvědav. Samozřejmě budu umírat permanentně. Ale jak si hned myslel, to fakt. Ale snad mi tam půjde aspoň vstoupit. Mardukovo hnízdo, počkej. Jop, je to tu. Je to tady. Děláte si srandu? To je obyčejný TD10. Děláte si prdel ze mě. Oni normálně předělali desítku, jo? Aha, a jmenuje se to Arahur obtížné. Jenom prostě tak sukuba. A já se zkusím tam proplížit. Na tohle by byl asi lepší stín, co? Záleží, jestli mě uvidí, což mě uvidí, takže to je jedno. A tak já se tam zkusím proplížit smrtí, že jo? Teď umřu, zase popojdu kousek, zase umřu, zase kousek. Jo, já už. Ten tam řeší výtažky. Ten už chce do dungeonu. No jo, typičtí lidi. No jsem zvědav, no. To samozřejmě mapa tu není, ale bude to klasická teda TD10. TD10. Do prkna. A normální jako desítka tajňák pro Derion. Au. A jo, já si to projdu. Pokud tam nebudou nějaké dveře a nebudu muset něco zabít, tak to budu moct projít. A pokud to je překopírovaný dungeon, CTRL-C, CTRL-V, tak bych se dokonce mohl dostat i nakonec, pokud by byly zavřené brány. Protože myslím, že ve smrti to jde. Ve smrti tuším, jde překonat bránu nebo něco takového. Tuším. Samozřejmě to nechci zařeknout, jo. Takže jaký mají range na útok? Tohle mi nepomůže, protože ta sakiba mě bude vidět. Ale tak to nevadí. Mám jednu rychlost, že hned to použiju. Au. To hoření je maličko brutální, ale tak jako co čekat. Už chápu, proč mi teda v dungeonu 10 nejde mapa. Už
tomu rozumím. No ona v podstatě nejde ani tady, jo, ale už to chápu, protože oni drbali vlastně do desítky. Tak už tak trošku už to chápu. Co bylo? Bylo asi jediné 22 na serveru, to je pěkné. Hodně pěkné. Nevím, proč zrovna boty, ale... ale hodně krásné, hodně krásné. Jo, to je ten, co psal, že by to chtěl natočit. No, já jsem takový už... že to projdu asi dřív ten dungeon, očividně. Z level 22. No, já jsem takový specialista na takové věci. To hoření je na nic. To hoření je fakt zlý. Vidím tam nějakou novou mobku. Myslím, že to je nová mobka. Já bych potřeboval ten elixír. Ten elixír. Jak se tomu nadává? A pochybování. A mohlo by mi padnout na 5 minut nesmrtka, ale pravděpodobně by mi to nepomohlo, pokud dávají stuny. Což určitě budou dávat stuny. Aspoň si myslím. Z toho, proti tomu hoření by mi to pomohlo. Ten burn je docela brutální, protože mi se žehne 600 životů na burn. Takže, ouch. Plus já teď budu dostávat víc a víc smrtí a budou větší pokuty atributů, takže to hoření by dá prostě instakill. A tak to nevadí, já se rád tady... Jako, je to pořád mnohem příjemnější než expit ten level. Jo, to jsou ti pavouci z toho. Oni mě furt vidí. Shit. To jsou ti pavouci z bitvy světu. Takže to myslí těma novýma mobkama asi. Není to přímo jako nová mobka, ale je to aspoň něco, I guess. Podívám se, co tam je za bose. A potom se podívám teda, co je za bose. A hlavního toho dungeonu, protože to asi všichni bude zajímat. Už jsem tam viděl nějaké zavřené dveře, takže... Já to nějak udělám. Abych vám ukázal teda všechno, ale to teda klasický TD10 Derion. Asi jsem čekal moc, jo. Asi jsem fakt čekal moc, protože... Jo, jinak tady byly ty zavřené dveře. Nebo tady? Někde byly zavřené dveře. Ne, tady byly zavřené. Jo, a furt jsou zavřené, tak nic. A jinak určitě chci to ukázat co nejvíc toho dungeonu. Takže bych musel to expit. O, tohle je nové. OK, tohle je nové. Nevím, proč to nemá jméno, ale... Tohle je nové. Oh shit. Vypadá to jako nějaký golem. To je jenom 99, takže v pohodě. Nevím, proč tu má víc Aaronů. Zkusím ho obět. Těch golemů tu je víc, tak to není boss. Samozřejmě mě budou vidět, že jo, si myslím. Tu prostředka bude něco. Není. Doslova není nic. Okay. Tak ten nový golem. Tak se nemenuje. No, můžu zkusit, jaké má útoky. To zjistím hodně rychle. Wow. A jo, tu animaci má pěknou.
tu animaci má pěknou, ne, že ne? Jo, tohle je finální oblast. A finálním bossem jsou skudové, teda. Očividně. Čekal jsem teda něco lepšího od oblasti, která má mít jako nové mobky, ale hej, jsou tu level 100 skudové. Tu docela dost, upřímně. Docela hodně, hodně. Ale... Wow, ok. Je tu teda ještě jedna nová mobka, kterou teda budu muset tady ještě trošku jít bokem a ukázat. Ale to už se nechat zabít. Že to je opravdu nová, ti skudové, zase na mě nezlobte, ale ti už tak trošku v té hře byli. Tady zase se budu muset maličko propašovat přes ně. Jim to vadit nebude. Ah, shit, možná jim to vadit bude. Nevadí. Tak a poslední mobkou, která je teda nová, tak je tady tento golem. Tady bude docela těžké si jakkoliv přiblížit, ale whatever. Tady tento golem je teda nový, výjimečně. Z toho, co teda tady v tomto dungeonu je. Nevím, co z nich padá, se mě fakt neptejte. Ah, shit. Wow. Tak díky. Bojovat umí, to je hlavní. Nevím, co vám na to říct, jako čekal jsem asi něco jiného než dvě nové mobky a předělaný dungeon. Asi fakt nebudu expit nějakých 100 levelů, abych tady je mohl zabíjet. Samozřejmě, kdo by chtěl, tak mi může poslat video, až bude přeexpený a tady toto si bude chtít projít, abych to mohl uveřejnit, ale samozřejmě nevím, kolik lidí fakt bude chtít obětovat svůj čas, aby tady si mohlo zabít pár mobek, jo. Přijde mi to maličko zbytečná oblast. Pokud tu fakt nebude jako nic nového, co by padalo, nebo jako, co by bylo dostatečně velkou motivací, abyste chodili prostě předělaný desítkový dungeon, jako. Když si ty věci nemůžete ani předat jako archivem na nějaký lapák nebo prostě někde jinde, kde byste to třeba využili. Jako fakt budete třeba týdny strávit na tom, abyste si zašli tenhle dungeon, nebo třeba Arahur nebo Narvaši pochopím kvůli nostalgii. Jo, to beru, ale tady tenhle dungeon? Prostě asi se budou respawnovat, pravděpodobně. Asi to bude fungovat jako Narvaši, nebo jako... jasně, ale... Moje otázka je, proč jako tu chodit? Jestli by tu fakt padaly jako nové skinovky, by to bylo nice třeba. Ale ty si je nemůžete stejně převést zpátky. A na tomhle serveru, jak se tak dívám, tak nehraje úplně šílená kvanta lidí. Mám z toho takové hrozně smíšené pocity. Neříkám, že je to špatné, jo. Určitě je to dobré, že aspoň něco udělali, ale říkám, že... mohlo by to být lepší. To očekávání jsem měl někde jinde, pokud chcete jako vyhodit týdny mého času, abych se tady dostal a abych tady prostě si udělal na tomhle serveru equip, abych do toho investoval prostě čas, své úsilí, pravděpodobně peněžní prostředky, protože doslova tady z čeho si to vylepším, že jo, ten gear. Takže docela malý bait, jo, to přijde na lidi. Neříkám, že je to špatné, jo, fakt je to pěkné, ale kolik lidí tím jako oslníte. Ten dungeon můžete dát klidně prostě i na ty ostatní servery. Prostě tady není důvod, proč si to nechávat. Podle mě ten dungeon není dost velký bait na to, abyste tady jako dostali tolik lidí. Jako... Arahur jo, Arahur Narvaši určitě, ale zase
Vy nepotřebujete teď chodit Arahur a Narvaši, jestli je to fakt jenom kvůli skinovkám, které můžete chodit v ledovém dungeonu. Tak ten Arahur a Narvaši fakt má jenom nostalgickou hodnotu a tu nostalgickou hodnotu bude mít kolikrát. Zajdete tam jednou, zajdete tam dvakrát a teď prostě zjistíte, aha, tak jo, tak já jsem si zacvrkal v Arahuru a už tam nepadají bylinky, almanachy ani ty vody, jo. Nepadá to tam, protože už se ty věci nekraftí, že jo? Takže já je v podstatě nepotřebuji ani chytat, když ty věci si obstarám jinak a dropujou teď úplně z něčeho jiného. Takže ten dungeon je pěkný. Mobky jsou fakt pěkné, co přidali, to neříkám. Je to dostatečná motivace, abych tu hrál, určitě ne. Sorry. Jo, těch 300 stříbra si ještě vydělám asi. Abych se podíval třeba do toho Arahuru. A nemusím tam ani nic zabíjet, mě bude fakt stačit, že se tam podívám jako fyzicky, jo, a řeknu si, jo, byl jsem v Narvaši, nebo jo, byl jsem v Arahuru. A aby prostě mě řeklo Gameforge, no, tak ale zaplatíš si třeba, já nevím, tolik a tolik tisíc, aby si tady aspoň něco vylepšil, aby si aspoň ten dungeon dával. Protože všechno jsou to vysokolevelové dungeony, jo. To nejsou jako, že bych si tam zašel v levelu 60 nebo v levelu, co já vím. Jo. Fakt, pokud se bavíme o těchto dungeonech, tak je to konkrétně. Věčného ledu nepočítám, protože tam je to zbytečné s tím vůbec počítat, protože to máte na všech serverech, že jo. Hradba Arahur a Narvaši, takže 75 a 85, aspoň abyste šli na to základní. A potom Diablovo doupě je 95. Takže abyste vlastně aspoň ten celý content vyždímali, tak mu potřebujete level 100. Jo. Což třeba tohle padá, třeba ty jako dokumenty dropujou, co já vím, ze Sels, tak to aspoň kdysi bylo. Ale fakt mi přijde, že je to zlý, jako. Že jasně, zase nemá smysl dávat ty dokumenty úplně nízkým úrovním, aby si lidi museli dělat alty, jo, kvůli toho. Ale určitě by stálo za to, aby to bylo na všech serverech. Hele, maska. Jak to má úplně minimální ceny, to se mi líbí, jako. To je úplně jako takové. A tak lidi nachytali dungy a ty dungy budou teď prostě nejlepší, ty plamenky a dungy, že jo. To bude hodně nice tady. Jako jo, jsem rád, že s tou hrou něco dělají a určitě je to velké plus, že tam něco je navíc. Ale asi z toho nejsem tak jako odvařený, jak jsem čekal, že budu. Tak jsem myslel, jako že to bude úplně prostě něco prvotřídního, prostě úplně dungeon, jsem si říkal, ďábelská schovka tam, že to bude nějaký, vole, dank podobný Mardukovi, to bude prostě celé lávové, ohnivé, že tam budou nějací, vole, démoni, tak jak přidali ještě kostým teď upíra. To je asi to nejpěknější, co celý tenhle update přinesl. Ten kostým upíra se mi opravdu líbí. A já bych musel jít asi někde na Xadru, aby ho na lapák, aby ho ukázal. Tak jo, jsem zpátky. O, prodávají se věci. Wow, nice. Možná si dokonce vydělám i na ten kostým toho upíra. Ten bych fakt chtěl, on je fakt pěkný. Opravdu, opravdu pěkný. Záleží, jestli někdo to vůbec donátnul a jestli ho tu někdo bude mít, aby v něm chodil. A ano. Někdo ho má. Teď takhle vypadá. Děkuju Levisovi, že se o to podělil. Je to červeno-černo-zlatý kostým
samozřejmě vzadu má jakoby, pokud jste muž, tak to má doslova plášť červený a u holek to má ty volánky. A není součástí, teda to musíte dokupovat zvlášť ty rohy. Nejde moc vidět upřímně, ale hodí se to. Fakt se mi to líbí a myslím si, že i na všech rasách, že to vypadá dobře. Že to není jako některé kostýmy, třeba že na vílách vypadají úplně otřesně. Jako na vílách třeba, jak byl ten zaječí kostým, nebo na vílách taky byl na nic. No Havaj na těch vílách taky byla taková nic moc. Ty plavky byly taky hrozné na těch vílách. Na vílách je hrozné si myslím asi všechno, no. Protože nehraju. Lekicu ne. No. A nevím teď ceny, abych se orientoval. Když tak po případě, pokud by někdo byl ochotný koupit. No, tohle je nice. Ale není to vylepšené, takže to takové, no. Platíte jenom v podstatě za vzhled. To takovou vzhled a že si to musíte už dodělat sami. Což je takové. No. Ten člověk aspoň ví, že prostě nemá smysl to vůbec vylepšovat. Z prostého důvodu, že prostě tu cenu tomu vůbec nezvedne. Že nejvíc to udělá ten skin, takže je jedno, jestli to nechá plus nula bez magie, a nebo to vylepší na aspoň 20 a bude to mít stejnou hodnotu. Takže prostě zbytečné investovat další cash, pokud to bude chtít dát na prodej. No. Bohužel je to tak. No nevím, upřímně nevím, nikdo to tady má. Tady je další. No, tady je to vlastně jenom jako jeden růžek, ale tady to upřímně vypadá taky dost dobře. Hodně, hodně pěkný kostým. Ten se jim opravdu povedl. Než ten dungeon, tak ten kostým je fakt nice. To musím uznat, že to je jeden z nejlepších kostýmů, opravdu, který dali. Prostě gnol. Jen tak gnolák, který někdo vytáhl po 53 letech. Kdy se s ním pochlubil. Když ta cena asi je odpovídající, protože ho nijak nezískáte v podstatě. Jako můžete ho vyměnit za GM kupony, ale to asi nikdo neudělá. Cenu teda nevím, to jsem pro vás nezjistil, nikdo ten kostým neprodává. A i kdyby ho někdo prodával, tak určitě můžete napsat do komentářů, pokud ho ještě neseženu v této době. A někdo vytáhl staré behemonty a staré se skupování. Co tu má hezkého? Koncentrace 19, jo? A 30. Z tak vysoké ceny, no tak to je zbytečné. To pak ten můj prut by měl miliardovou hodnotu, pokud toto jsou teda reálné ceny. Což, hej, nikdo jiný to nemá, takže asi jsou to reálné ceny. Už jo. Takže kdybyste měli ten kostým, měli zájem ho prodat, tak stačí říct cena. A pokud jsem ho ještě nesehnal, tak vám určitě rád odpovím a nějak se s váma domluvím. Protože tenhle kostým bych opravdu chtěl. A to je asi jako ode mě všechno. Stejně do této doby to nikdo nedokoukal, takže to je úplně jedno něco říkat, ale. No, to je docela dobrá cena. To je dost dobrá cena. Upřímně. Upřímně je to hodně dobrá cena. A teď fakt si asi pošetřím na ten kostým, no. Protože jinak nebudu mít peníze. A ty boty už jsou pryč, no. Co to je? Aspoň nemám pokušení. Tak jo, tak se mějte a čau čau.